Zdár z děcka, vítám vás tu na tom úžasném a hlavně velkém bordelu zvaném Rage 2, kdy si užíváme tady tuhletu radost a snažíme se teďka sundat tuhletu centrinu. Akorát na čas, no jen si vystřel, potvora. Jen si vystřel, já ti to odjebu, máš prostě smůlu, jdeš dolů, holka. Jdeš dolů. O, ty vole. Jdeš dolů, prostě ti říkám. O, kurva. To čo je? To prostě oddělám. Ty jdeš? Well, to bylo easy. Za $300. Bržné, já vůbec nevím. Většina věcí, k čemu je. Great. They got some precious old world tech in them usually. Salvage what you can. Jo, já to sice oddělávám tak nějak vychceně, ale hej. Lepší než nic znane. Ty stolku, jak vlastně si budu muset nějakou chvíli užít. No nic, děcka. Tak, doprčič, tak jsem si říkal, kdybychom si ještě mohli tady vzít archu. No ne? Tady máme prej hotové. To nevím, co je. A pak bychom se mohli asi vrhnout na nějakou tu hlavní misičku. Proč by ne, že jo? Teď se jenom Rage nám nikam neuteče. A vezme to zkrátka, tyhle, to je casualové jezdí po cestě, tyhle, to je mainstream. To nejde, když se nějak probůrá ty hodnoty, to vidíte, jako krásně jde úplně čistě. Dobře, byl to debilní nápad. Ale co kurva, hraju Rage, mám dělat píčoviny. Ta hra je od toho stavěná. To, že jezdí mimo cestu, prostě rebel, vole. Found an arc. Jackpot. Vylézole. Hurá. Destination reached. No jo, to dobře. Co děláme ty skurvy syny? Bum. Hlavička. Jo, sladí do kopečka. Co kde se tam je? Nebo běhu pičák? Kdyby se mi jaké to zbraně docela dost přesná. To je úplně paráda, na tyhle ty věci jí mám rád. Bočná puška je prostě klasika. Kvalitka za nízkou cenu, i když. Taková brokovnička taky nebývá k zlozeň. Nazar! Tam jdeš! A to je fakt blik. Epileptické záchvaty, znamená se střeby. Oh, man, tak to se mi povedlo. Další dole. Ty vole, to bylo akorát timing. Ne, nebudeš tady na mě odpalovat ten granát. Ho, to byl dobrý doč. Můžeme na to ještě někdo? Vypadá to, že clear. Tím jenom dobře, ne? Máme nabito všechno. Mám se tady furt praská. Co se tady furt mydlí?
Já potřebuji prachy, ale jako jo, tohle to je taky dobré. Tohle to je taky dobré. Nějaký ten storage container. Jo jo, to je taky dobrá věc. Hele, tady máme holku. Hned se na ní vrhneme, hned se na ní vrhneme. Pak po případě to, co uvidíme cestou. Ale hele, co pak to tu máme? Říkají, že na to nejsme, no. Říká, proč se to přestalo otvírat. Paráda. Paráda, další kousek je náš. Taký zvláštní, jak se vždycky v pozadí, když někdo zatůruje motor. Jak se ozvete, jako když se to součástí soundtracku, tak je to docela paráda, ale nemyslím si, že to je až takhle promyšlený. Dobroš. Vždycky se dá něco pěkného najít, že jo? Vždycky se dá něco pěkného najít. Tak jo, jdeme. Jdeme si pro naši archu. Otvíraj, otvíraj. Ty kolečka tady jsou hrozně pěkný. Jo, ta hra světel. No pojď. Šoupni tam tu ruku, já to byl svoj starý. Fakt? Jo, já se na i portnu rázem. To je cool věcička, ale. To je pěkná věc. Moc pěkná věcička. Si se dostávám nějaký drobný detail. Oh jej. Hey, that ark was brimming with some amazing gear. Yeah, I know. I'm pretty jealous right now, so keep a lid on it, will ya? No. Já jo, oni jsou zpátky. Tak je štítona? Dobrý, první dvojice mrtvá. Je to úplně na hovno, ale to má strašně dlouhou přebíjecí dobu ta věc. Už je všechno? To je hrozný, ale fuj! To je hrozný tohleto světlo. Ta hra jako sama o sobě asi zase slušně přesvícená. Už je mi to její účel, takže hej. Pak se nám zase solej. Já se rád přidám. Dětičky, já se vám se rád přidám. Ano, nebo co tě slyšet. Aspoň dle sluchátek s prostorovým zvukem. Protože jak už jsem říkal ve svých sériích Plague Tale, Days Gone, během natáčení ještě používám PlayStation 4 platinová sluchátka. Teda jsou prvě mrtvé, hele přejdem ho, a pom!
Nazar prdelky. Ty mi střílíš do auta. to je strašně pěkný, když se rozhodí. Abych mohl používat ten overdrive. Asi furt nepřipadám tak v prdeli, abych ho prostě potřeboval, ne? Asi pořád nepřipadám dostatečně v prdeli na něj. Půjdeme na tohle. Půjdeme na tohle. Nesmím zapomenout toho, co to by dal stříhnout. No, ale to musím stříhat, ne? Takže pardon za menší střih, měli jsme tu teďka trošičku rušno. Nebo doufám, že jsem to stříhnul. Se kargám zase jedu. Takže jo, frčíme vstříc novému dobrodružství. Co to je? Bereme ji hned. So, there's a big tower just standing here. It's got authority written all over it. Sounds like a sentry tower. Leftovers from the war. Usually they will fire at anything that comes too close, so be careful if you're gonna go for it. Pořádně na klop. Hele, hop. Tohle, kámo. Tohle, je mi líto. Ojej. Pořádně, pojď, promasíruj ten motorek. A už jdeš, hodně, vidíte. Paráda. Další potvora je dole. No tyhle si to točí, to takové, tak tím je docela jednoduché, ale ne úplně záživné. Asi jo, asi by to bylo jiný, kdybych kolem ní běhal jako čamrda a střílel do ní, ale... Takhle mi to nepřijde nic moc. A mě ani moc nechápu, proč to tady je. Nějaké ty lahodné materiálky. První kouse. Druhý paráda. Sekáček. Tím sekáčkem asi nesekají rybám hlavičky, co? A pak si s nima nepovídají stejně jako v Nekecej a Pádluj. Jo? Je výborný, ale ta dvojka to už je... To je strašný počin. Ale kde mám auto?
Nevidím, že jsem přišel v okáru. Já jsem asi fakt přišel v okáru. Dá se nějak přivolat? Jo, Colin for. Tak kdybychom si vzali tentokrát monster tračka. Co? Dám si krásně žovoučkej skin. Jo. A necháme se povolat. What the fuck? A můj bože, co to je? Jo, a neomezená munice. To je trošku pomalejší, ne? Oh, je to horší mašinka, řekl bych. Řekl bych, že to je horší mašinka. Ale ty plamery... To dělá svoje. Oh, můj bože. Ale jo, za rychleji jsem kvůli toho. Líbí se mi, jak má dole ty lodní šrouby, to je docela pěkný. Hrozný trolo tohle hra. Jedeme na hlavní misi, jedeme na hlavní misi. Jedny nevyklady. Skupinka větrných elektráren, ale čadí pěkně. Čadí fakt pěkně. Lily, I'm in the Swampies. Where do I find this Dr. Kvasi? Your guess is as good as mine. You should head to Swamp City, Goonie, poke around. Gotcha. I'm heading there now. Oops. What's this like? Se povedl tu káru zaseknout. Mně se povedl tu káru zaseknout. Here I am, Ranger. Systems activating. To je trošku rychlejší kára. Mně se mi líp ovládá, jak mě tak hrozně vysoká. It's a meteor, dummy. Probably a shard of Apophis. Could be Seltrites again. Check it out. Takže jo, už tam skoro budem. Já si nemyslím, že jsme tady, ale podívám se sem. Elemáci z úrovní 1? No to bude easy. No ne, možná tady asi ani nikdo není. Pěkný domeček. Nejspíše jeden z posledních, co vůbec zůstali. Old hey, man. John Marshall sent me. Said you two go back? Yes. Jo, to jsme byli ještě. I know John well. And I know you, Walker. I've heard good things about you, John. Go to the cabins. I gotta head out. Nech se odsaď vylejza. Ah. Ní. Ah. Tak to bylo nejtěžší, co jsme tady v poslední době museli. Vylít ze starého bytu. Old man asi trošku jezdí bomby. Tady v močálech, co to je? Ta šipička. Životniče. Tady by to chtěl spíš člun, jak tak kouká. Oh. Soon, Walker. Neboj se.
Tě máš zase u sebe, holka. Hned budu u tebe. Zadec, chlapci. Na návštěvu? Na návštěvu? No jo, ta pistola, ta bouchačka trošku. Sakra, potřebuje boostnout. Jak se kouknem. Let's reload, automatically reload when unequipped for 10 seconds. Okay, nic moc. Ale my jedeme tady. Jedeme tu. Říkal, tady bude ještě větší hloubka. To je celá sranda. Magoony. Swamp City. Let's see if I can find anything about Dr. Kvasir here. Potřeba někde otočit. Bylo všechno pěkný motor. Ne, motorčička. Motorčko. Good luck out there. Tak jsem zrovna, co ty prvně budou mít za misi. Seen a ranger in a long, long time. New objective najednou, cože? A co se jako děje? Jo, jasně, jako to byly ty informace, že jsme nějakým způsobem dostali. Aha. Jo, tady nějaké lahodné kousky, to bude zničit, si myslím. Tam pak bude asi nějaké to zvířátko. Dalších 10 bodíků. Dobré, no, když se koukneme do mapky. Tak se koukneme do mapky. No, půjdeme na tohle, půjdeme na tohle. Já si myslím, že to bude lepší, je to blíž. Teď si užijeme nějakou tu pěknou akcičku. Ještě přeci jenom. Už uběhlo docela dosti času a nic moc ještě nebylo. Já vím, že jsem to přejel. Já si to uvědomuji. Nebyte mě to, prosím. Okay. Řídí jak hovada. Coming up on a hostile outpost here. You want to be ready for what you're getting yourself into here. Hogs can get real wild. But if you do attack, I'm thinking the Trade Coalition will be mighty thankful. Já jsem si myslím, pak mě další vozidlo. Já už jsem to v tom viděl. To jsou hrozný za tomu čále, ale to je fakt děsný. To ty průdčí zapáčky pořád. Chce co? Jdeme prostě striktně, rovně. Co se může stát, jo? Co se může stát? Musím zjít vnitř. Destination reached. Here we are, the Mutant Caverns. Lily, this place has a bad vibe to it. Like Mom would have said, Rangers must assess the dangers in advance and go in ready for anything. Okay, locate their Death God fetish and bust it up. Já jsem se oddešnul, ale bylo mi to k ničemu. Dělá to si tohle. Hmm.
No, pár bubinek jsme získali. Ne, pojďte. Jdeme si zastříhat. Jdeme si zastříhat, musáci. A zrovna to může vždycky prostor, tak jeden brakovníci, prosím, děkuji. Aha. Nemáme léčiva. Dají se nějak vycraftit? Nebo ne? Asi ne, co? Asi ne. No já vím, že nemám žádnej. OK. Dobře, tak nic. Tak nic, no. Ježiš, tady bude zase nějaká humusárna. Zase nějaké pěkné zvířátko. Really get them fun. Yeah. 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 Yeah, ten soundtrack, pojď. Another? Někdo? Tady kolega. Na ty výbušný magoře. No jo. Allahu Akbar hold. Visí v každém kousku světa. Země. Jsem jinak zkusil ta hudba a už myslím, že on nikoho naprděli. Je tam pěkný junk. A hop. Dobrož. Je, líbí se mi to zbraně se chová úplně jinak, když já zamířím. Než při normálních střelách, to je fakt bomba. V tom směru. No, já jsem se trošku vyhýloval, to je dobré. To je dobře. Paráda. Tak jo, frčíme dál. Kvírneme tohle z toho. Pro dnešek už to pak necháme. Tak co. Ten soundtrack, tyhle, ten je boží. Jojo. Tak pojďte vy svině, pojďte. Čekám jenom na vás. Moc to neskočím, ne? Ona ta hra asi ani nepočítá s tím, že bych to... Ohohoho! Říkal jsem si, že ta hra nepočítá s tím, že bych to skočil a... Hele. Hell yeah. Hell yeah. Ale pokud to člověk skočí, dostane pěknou odměnu. Já už jsem někde našel healing. To je parádička.
ty vole. Já nic ne, já nevím, kde jsem, ty vole. Ty krása, ale že mi to trvalo dlouho, než mě napadlo to, tu zbraň přehodit. Ale mají pak nabít, že to trvá hodně dlouho. Jo, teď já mám tohle. Já mám over. Tak tohle to bylo hodně intenzivní. Ono to pořád trvá. Jak si nabíjet za sprintu? To byl solidně brutální masakr. To teda kurva jo. A našel jsem si nějaký ty... ty důvodky. Ráda. Až to jenom nešlo. Víš, to jinak nešlo? A co s tím pak mám dělat, že? Nějak mě úplně přišla chuť k té hře cokoliv řík. Nějaký komenty, cokoliv. Stačilo fakt jedno vyrušení a já jsem se z toho kompletně dostal. Ztratil jsem chuť? Najednou. Tady si podpadnu a teď mám jít sem hr. Jo, tady jsme ještě nebyli. Oh, lala. Money. To je víc, než dostanu za celý ten quest, až ho splním. Jo, tady už to nejde rozbít. Jsem si říkal, že se ta červená znamená náhodou něco jiného. Já bych si vzal paráda. Dobře, máme dvě do zásoby, to je fajn, to se hodí.
To si spíš říkal, jestli se nedá nějak vycraftit. Po stylu Far Cry, když si všechno uděláte na kolení, včetně C4-ek. No pojď. Tyhle, to ještě neměl nabitý a já jdu k němu. Hajzle. Do prčic. Já myslím, že už může střílet a furt nic. Hrozný život. Fakt hrozný. A jak se mi podařilo vždycky nastřádat takový zbere? Jsou lovci a sběrači tohle. To je krásná ukázka. To, jak to vypadalo v pravěku. Takhle se sbírá za slahy prostě. Stíháme všechno. Takže jo. Tady je lootu. A si vzjeme trochu té pistolky. Takhle od pasu se s tím prostě střílí nejlíp já. Nemám úplně nejlepší mušku, takže hej, nebo... A na tom gamepadu mi teda jak dej, no. Tak co? Jak jsme na tom tady, je to jenom slepá ulička. It looks like. Vypadá to, že jo? Tak já se omlouvám za nepříliš kecavou epizodu, ono to bude asi tím, že se ještě pořád zpamatovávám ze ztráty svého psa, který no, není neumřela 16.5.2019. Holy shit, there it is. Looks strangely familiar. Takže nemám ještě úplně moc dobrou náladu. Začínám zpamatovat, jo, ta předchozí se dala, ale teďka o tom vyrušení mi to nic nejde. Hovada! Když se tady vždycky bagnou po stejnou zíťku. No jasně, že je tam na té straně. Čest, soudruhu.
Až moc velká arena, to je to až moc. Až moc nápadný. Nebo už jsou tady nějaký hýly. Co jsem se to dal, sakra. Nožička. The armor and the pistol, that about does it. Looks like my size too. This stuff may be old, but it's awesome. Yeah? You say Nikki Rain? To nic nedělá. No, tam na, ještě jak tam nabíhají ty další. No, co to je over. Aspoň... To je na hovno, když já nemám healy. To je fakt na hovno. Napij to, ale napij to.
O mój Boże, ty wola. That's that. Time to give Marshall a heads up. Hey Marsh, that weird guy, your old buddy. Did what he said. I destroyed an entire culture in the process. Ty krávo. Plus I got me some really old but awesome arc gear. Yeah, you gotta go talk to my buddy again. He'll have some more stuff to say. Okay. Kinda creepy, but okay. Właśnie działałem na zasadzie, że trzeba zwołać mezi. Mam na zbranie ma. Lidi, já vám opět děkuju za zhlédnutí. Dneska už to ukončíme, tohle to bylo fakt docela jakože masivní souboj, a neříkám, byl dobrý, ale strašný to bylo, fakt je nemít dvakrát ten overcharge, nemít to už od začátku. Tak jo, no, teďka kdybych to nefokusnul na něj, tak mám asi jaký problém. Pak jsem už trošku bohužel měl oddělat ten poslední zmetek, co tady zůstal, ale dobrý, zvládli jsme to. Takže já vám děkuju, v případě, že se vám video alespoň trošku líbilo, ačkoliv tohle to bylo, tak možná i moje úplně nejslabší video, tak zanechte like a po případě, že nemáte, jebněte mi tam ten odběr, ať kanál trošku poroste a mám vůbec motivaci na YouTube točit, ačkoliv mě to prozatím baví, tak ono, nikdy není na škodu, když komunitka trošku povyroste. No ne, že já vám děkuju a zase příště, takže zdarec.